Prostějov se stal opět po roce na týden hlavním centrem světového mládežnického tenisu. Začátek srpna zde totiž už neodmyslitelně patří mladým tenisovým nadějím, které se sem sjíždějí z celého světa reprezentovat své země a bojovat o tituly mistrů světa v družstvech do 14 let. Turnaj, jehož oficiální název zní World Junior Tennis Finals a na kterém v minulosti startovali například Novak Djokovic, Rafael Nadal nebo Lucie Šafářová, má ve světě tenisu velkou váhu. O to je více respektuhodné, že marketingová agentura TK Plus má u Světové tenisové federace takovou důvěru, že jí bylo umožněno pořádat tento turnaj na prostějovských dvorcích už po 19. řadě. Turnaj byl tradičně zahájen slavnostním ceremoniálem. Ihned po něm se tenisté vydali k prvním utkáním ve 4členných skupinách. Jako obvykle, každé utkání bylo tvořeno 2 dvouhrami a závěrečnou 4hrou. Španělé uspěli v nervy drásajícím čtvrtfinále proti Spojeným státům, když zvítězili v závěrečné 4hře rozdílem 2 míčů. V semifinále se postavili Číně. Zájemný souboj započali 2 levorucí hráči, Daniel Rincon Jaké a Boren Zheng. I přestože Číňan obzvláště ve druhém setu svému soupeři statečně vzdoroval, podlehl španělskému tenistovi ve 2 setech 1-6, 4-6. Jestliže Číňané ještě věřili v obrat utkání, o veškeré naděje přišly záhy s úvodem dalšího zápasu. Čínská jednička Xiao Feiwan totiž po 10 minutách hry prohrávala hrozivým rozdílem 0-5. Na vině bylo jeho zranění kyčle, pro které byl nakonec nucen zápas předčasně vzdát. Španělé se stali prvními finalisty. Švýcaři nepatřili k největším adeptům na titul. Skvělé výkony v průběhu týdne jim ale přinesly účast v semifinále, jako jedinému z nenasazených celků. Učinit přítrž jejich spanilé jízdě se chtěli pokusit Japonci. Hiribi Arimoto vedl nad svým švýcarským protějškem Jarinem Aebim ve 3. setu už 4-2. Jenže Aebi prokázal velké odhodlání bojovat a nakonec zápas otočil ve svůj prospěch. I druhý zápas mezi jedničkami obou týmů proběhl v režii švýcarského tenisty. Jerome Kim skvěle servíroval a Shintaro Mochizuki ho zdolal 2x 6-2. Na Švýcarech bylo moc znát, jak velmi chtějí postoupit do jejich historicky prvního finále World Junior Tennis Final a to se jim nakonec podařilo. Zajímavostí je, že je na turnaji vedl Michael Lamer, vítěz Davis Cupového titulu, spolu s Rogerem Federerem a Stanem Wawrinkou z roku 2014. Složení semifinálových dvojic v kategorii dívek bylo navlas stejné jako v loňském ročníku. Což znamenalo, že opět po roce se Česká republika v boji o finále střetla s Ukrajinou. Nejmladší účastnice turnaje, teprve 12letá Linda Fruhvirtová, výborně vstoupila do zápasu s Lyubov Kostěnko. Agresivní hrou získala první set a daleko od výhry nebyla ani v následující sadě. Jenže byla to Ukrajinka, kdo nakonec lépe zvládla koncovku druhého setu a ve zbytku zápasu už hru jasně kontrolovala. Ukrajina vedla 1-0. Vyrovnaná byla i následující dvouhra, i přestože její velkou favoritkou byla Daša Lopateckaja.
Ta získala zlato s Ukrajinou v loňském ročníku a mohla být první hráčkou v historii, která by titul z World Junior Tennis Final obhájila. Česká Kateřina Mandelíková hrála ale skvěle a v mnoha pasážích svou zkušenější soupeřku přehrávala. Ukrajinku navíc kromě české tenistky trápily i zdravotní problémy. I přesto všechno, koncovky obou setů patřily právě jí a vybojovanou výhrou 2x6-4 zajistila své zemi účast ve finále. Vyrovnaný duel se také očekával mezi Ruskem a Spojenými státy. A taky, že byl. Oba sety mezi Polínou Kudermatovou a Charlotte Owensby musela rozhodnout až zkrácená hra. Více aktivity v nich projevovala Ruska a tak se z výhry radovala ona. Zápas ukončila stylovým stopbalem. Rusko bylo velmi blízko finále, když Maria Timofejeva vedla v dalším zápase už 1-0 na sety a ve druhém 5-2. Ale teprve 13letá Cory Gauff se nepříznivým stavem nenechala zlomit a uhrála šňůru 10 vyhraných her v řadě. Což znamenalo, že nakonec to byla Američanka, kdo ze zápasu odešla jako vítězka. Semifinále bylo srovnáno, o vítězi a postupujícím do finále musela rozhodnout 4hra. A výhrou 6-4, 6-4 v ní uspěl americký pár Cory Gauff a Charlotte Owensby nad Polínou Kudermetovou a Marií Timofejovou. Spojené státy se mohly těšit na sobotní finále, ruské hráčky čekalo utkání o bronz. Český tým chlapců do turnaje vstupoval jako 6. nasazený celek. Po prohrách se Spojenými státy a Itálií a výhře nad Austrálií skončil 3. ve skupině, což znamenalo boj v play-off o nejvýše 9. příčku. Tam Češi nejdříve zdolali Argentinu 2-1, ale v dalším utkání těsně podlehli Peru. Trojice Adam Jurajda, Daniel Siniakov a Lukáš Hejk tedy obsadila na turnaji 10. místo. A jak jej hodnotí dlouholetý kapitán českého týmu juniorů Jiří Kulich? 10. místo, když to vidím, jaký jsou soupeři nebo týmy před náma, tak je to jakoby dobrý výsledek. Nicméně před tím šampionátem a i podle toho losu jsme si říkali, že bychom rádi zkusili, nebo že by byl úspěch od toho čtvrtfinále se dostat mezi těch 8. Což si myslím podle vývoje té skupiny a těch zápasů bylo reálný, dalo se to uhrát. Jakoby. Ale říkám, týmy, které skončily před náma, tak jsme s nimi třeba prohráli nebo měli třeba i lepší výsledky, takže to není tak špatný. Třeba i dneska nás porazilo Peru, tak Peru skončilo před náma, takže jako zaslouženě pro ně, ale na začátku jsme si dávali ten cíl. No. Takže jakoby s výkonama jsem relativně spokojený, to jo. To jako... A z umístění jsou trochu smíšené pocity. By to o kousek mohlo být lepší, ale jako, že bychom byli třeba mezi prvníma 4, to asi nešlo, to ne. To jakoby zase letos tady ty jiný týmy byly silnější asi. To. Skvělý tenis předváděly aktérky první dvouhry v bronzovém utkání mezi Českou republikou a Ruskem. Kateřina Mandlíková s Polínou Kudermetovou si navzájem nic nedarovali a často se hrály takovéto výměny na ostří nože. A k radosti domácích příznivců to byla Češka, která v těchto výměnách byla častěji úspěšnější a i proto mohla slavit výhru 6-2, 3-6, 6-4.
Darja Widmanová, česká jednička, byla také blízko výhry. V úvodu zápasu těžila ze svého backhandu a získala první sadu. Jenže poté Ruska začala zlobit českou hráčku, zejména při servisu Widmanové, a i celkově převzala iniciativu ve hře. Mária Timofejeva vyrovnala duel mezi Ruskem a domácí zemí na 1:1. V deblu české hráčky, Fruhvirtová s Mandelíkovou, po většinu zápasu tahali za kratší konec. I přestože první set ztratili až v tiebreaku a v druhé sadě také mocně stahovali náskok soupeřek. Nicméně na ruské duo Kudermetova-Timofejeva nestačili a stejně jako před rokem Rusko si odváželo z Prostějova bronz. Na české hráčky zbyly nepopulární brambory. Tak či tak české juniorky bojují v posledních letech pravidelně ve světové konkurenci opravdu o ty nejvyšší příčky. Jak si to vysvětluje kapitán týmu Lubomír Štych? Určitě myslím si, že naše holky mají dobrou motivaci, protože teď vlastně máme světovou jedničku, spousta holek je tam ve světové stovce, takže v ženském tenisu se nám daří a myslím si, že to je jeden z důvodů, proč se tady umístujeme takhle vysoko. Nicméně myslím si, že v ženském tenisu samozřejmě dominuje hlavně Evropa, když teda samozřejmě teď vyhrá Amerika, zatímco kluci to mají trošku těžší, protože jak Jižní Amerika, tak Čína a tak dál, tyhle ty korejské země se tam zvedají a je ta konkurence daleko větší. Že asijský kontinent opět nevyjde v Prostějově medailově na prázdno, bylo jasné. Jen bylo potřeba určit, který z týmů, Čína nebo Japonsko, se o to zaslouží. Po prvním zápase k tomu bylo blíže Japonsko. Číně chyběla po zranění opora týmu Xiao Fei Wan a jeho náhrada Zheng He na Hibiki Arimota nestačila. Arimoto zvítězil 6:1, 6:1. Vyrovnanější a na oko i hezčí duel spolu sehráli Shintaro Mochizuki a Boren Zheng. Zheng je o rok mladší než jeho soupeři a tak nazbírané zkušenosti bude moci využít i v příštím ročníku. Nyní byl pro něj ale Mochizuki příliš silným soupeřem. Mochizuki spolu se svým týmem tedy vybojovali bronzové medaile. Opět po roce si to ve finále rozdala Ukrajina se Spojenými státy. Tehdy se radovala Ukrajina. Jak tomu bylo letos? Do finále lépe vkročily Ukrajinky zásluhou Ljubov Kostěnko. Ta hrála celý turnaj ve skvělé formě a jinak tomu nebylo ani v tomto zápase. Za hodinu a 16 minut zdolala Gabrielle Price výsledkem 6:3, 6:3. V dalším střetnutí se potkaly dvě velké osobnosti turnaje. Daša Lopateckaja jako nejvýše postavená hráčka na žebříčku ITF ze všech zúčastněných a Cory Gauff, velký americký talent. Trochu překvapivě zápasu jednoznačně dominovala mladá Američanka. Lopateckaja se v Prostějově nesetkala s nejlepší formou a pro hru 4:6, 0:6 zakončila dvojchybou. Čtyřhra pak rozhodla o tom, že titul mistryň světa poputuje po 4 letech opět na americký kontinent do Spojených států, když Gauff s Owensby zdolali ukrajinský pár ve 2 setech. Kdo z koho? Uspějí favorizovaní Španělé nebo rozjetí Švýcaři? Tak by se dalo charakterizovat finále chlapců.
V jeho úvodním dějství předváděli Daniel Rincon Jaké a Yarin Aebi krásný antukový tenis a velmi vyrovnaný boj. Klíčový moment zřejmě nastal ve třetím setu, když Aebi za stavu 4-4 nevyužil vedení 30-0 a poslal Španěla podávat na výhru. A ten touto šancí nepohrdl. Další zápas, to byla válka servisů. Oba hráči za to umí při nich pořádně vzít. Posuďte sami. Zejména jakým způsobem je trefoval Švýcar Jérôme Kim, to se v této věkové kategorii jen tak nevidí. V takové formě byl Švýcar v podstatě neporazitelný a přesvědčil se o tom i Carlos Alcaraz Garcia, který sice bojoval, ale i tak prohrál 4-6, 6-7. A čtyřhra, ta už byla jen korunovací švýcarské jízdy. Ze Švýcarů bylo cítit obrovské odhodlání a touha proměnit jejich historicky první účast ve finále v titul. Míč po míči se k němu přibližovali, až se to po 54 minutách hry povedlo. Já bych chtěl v prvé řadě poděkovat svému spoluhráči, protože je skvělým deblovým parťákem. Náš trenér nám říkal, tlačte od začátku na pilu, bojujte o každý míč, hrajte naplno, hrajte v klidu, uvolněně. A potom to přišlo. Já si říkal, pojď, máme matchball, teď je to důležité. Pak jsem zahrál return a byl konec. Neuvěřitelné, úžasné. Je to neskutečný pocit, je to pro nás zatím největší vítězství. Sečteno, podtrženo, 6 tenisem nabitých dnů bylo za námi a zbývalo jen medailově ocenit ty nejúspěšnější. Opět byla k mání spousta zajímavé podívané a opět se v Prostějově představily nové tváře, které se za pár let budou chtít prosadit i na výsluní dospělého tenisu. Letošní ročník bude zejména spojen s úchvatnou cestou Švýcarů, kteří se z pozice nenasazeného celku postupně vydrápali až na nejvyšší stupínek. Mezi dívkami triumfovaly po 4 letech Američanky. Bude pro Corey Goff, teprve 13letou lídryní týmu a na turnaji neporaženou, těžké najít motivaci vrátit se do Prostějova i za rok? To se nemyslím. Když bude možnost vyhrát znovu, tak proč nevyhrát znovu? Tak uvidíme, jestli se Corey Goff stane vůbec první hráčkou v historii, která triumf na World Junior Tennis Finals dokáže obhájit. Protože dobrou zprávou je, že elitu světového mládežnického tenisu přivítá Prostějov i příští rok. Tak zatím nashledanou.